Débuter, voilà, l'émission. Udělá to. Kaž, prej, já to vyfotím ještě. Prej, já to vyfotím ještě closer. Closer. Jezdem, Dakar. Myslím, že by to mě bylo jednoduchý jako. No. Větra, větra. Tak, nechlo kafe dívá. Nebo do Ruska. Já jsem, že by to udělalo víc. To je pravá, víš? Když se nahoru nevyškrábneme, tak bychom se neměli pokoušet ty vole ani o ten prémiový výjezd. No. Nevím, ale jestli ta věc natáčí nebo ne. Že mi přijde, že když začneš natáčet, tak to nezačne dělat vůbec nic. Tak to hýr. To víš, jak to dnes děláte něco, nebo? To je jako nesmysl, ale jako lidí tady bylo už relativně dost. Tak si vypočíme, že jsme tady byli, ne? No, tak já tam natočím, že? Thank you.
doprava. Pekal roud, pekal roud. Jak jste byli tam? Pak? Pajíček. Jo, jo, takový hned tady taky máme. Daj telefon, udělám foto. Foto from here. Okay, vypadá ten. To bylo minulý rok taky. Megapante! Jestli za tebou nějaký ty prvníka, vole, trošku zvedali, vole. Oj, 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 jsme to nejeli nahoru tohleto. Jo, jeli, já to tady mám. Jaj, musím změnit stopu. This is shortcut? This is very shortcut?
Achtung, Achtung! This is very shortcut. Rovně. Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Very shortcut. To. A paní byla úplně, super, když nás mohla poslovat do píči. Proč jsi tak blízko za mnou? No já jsem jí, ale myslel jsem, že se rozvíneš, vole, to je celkem momentum, vole. Nic, tak jenem zpátky. Tady má cenu tady to. No. Něco se tam valí. Já jedu a najednou vole zadní duka ty kolo dělá. Mam. Otoč to kurva v tom kopci, vole, a nevymýšlej píčoviny, vole. No, běž z druhé strany, vole. Kudy jdeš?
po kolik ten tý vody může být. Jo, man. A kolik je to jak svině, jo? Tak. Tak. To je hodně hrubaký. Mám si to protlačit? Budeš mě jistit? Jdu přes lávku, vole. Formule až zítra ráno a v pondělí taky dopoledne. Žádný nikde v okolí. To je hodně prostorná ta stava. Co mi vděčně řeknou, až jim vrátím motorku a zase bude mít třetí destičky za tím.
fuck? To ty vole, na tým sekundu mě to hrozně zahopsalo, ty vole. Dízlová elektrododávka, vole. Tak. Jak se to umeje, vole. Tak pojď, budoucí. Počkej, natáčí to? Jo. Tak, dobře. Kouzu. Ty vole, když se tlačíš teda, jak zkus nemačkat tu přední brzo, vole. Dobrý, dobrý. Nekápni to. Tak jeden se podívat rovnou tam, vole, jak to tam vypadá. Jestli má jako smysl to plánovat přesto nebo ne. A padá do chyby, vole. Tady to ne. Ale tam je vody, ty vole, jak svině, ale... Počkej, nejezdi tam! Kam? To asi nemá cenu, ne? Jako, jestli, ale to... jestli máte sání níž než KPMK, tak jsme v prdeli. Vykupí to mělo podporou. Tak to tam asi nevím, že... Ze zlej fuky mi nateklo dobrý. Ze fuky byly pod vodou, mu to zdechlo a nateklo mu tam se zlej fuk. No, tak na to serem. Tam to šlo, jako jo. Hele, tam na tom betonovém se vyválil zase poubes a nahoře jsou s lekem. Jo. No, jak to naplánujem? Vemem ten bot. Ani ten bot. Tak, takhle. Ten bot je někde tam. To nemá cenu, no. No je? My potřebujeme zobnout ten bot, já jsem se na to chtěl podívat. Že když mi přijdem nahoru k tomu bodu. Tak to fakt fíknem takhle na 20 přes tady další brod. Vodopád, pičo. No. Ne, to je lepší, vole, jak někam. Černým. To ještě, aby se dalo dostat, vole, k těm vodopádům, vole, tak. Tak uvidíš, co ti řeknu. Thank you.
doleva bychom tam potřebovali. Bude to tam doleva potom? Tam po proudu níž kousek. Vedete tam někam? Nebo se dostaneme do nějakých strašných? Tak budem doufat, že se nedostaneme do nějakých hrozných hoven, vole, no. No doufám do píči, že ta pěšina ty vole půjde jak jako. Protože tady už se tudy se zpátky nedostaneme, vole jako. To bude muset vyjet na kole a jet po kolejích, vole. Ti říkám. Tak já to taky vedu. Pojď mi helpnout tady, až tam budu. Ty piče, mě se štupačka vole chytla za botu teďkon, vole. Chcete se, že se poseru, vole. Ne, já potřebuji, aby se to zvedlo tady vzadu. A jak to mám blízko? No tak pojď sem. A jak to mám blízko? Jsi zahákl za něčím, vole. No, tady se to zahákl. No. No, teď to musí. Tak a jdem do prdele. Dobře nebo doleva. Já tady zastavím.